Dobrý den, tato přednáška je zaměřená na biologické invaze. Mé jméno je Jiří Patoka a společně se mnou vás touto přednáškou provede Kateřina Jančaříková a moje žena Barbora. Abychom zasadili téma do širších souvislostí, tak nejprve si vydefinujeme pojem biodiverzita. To znamená rozmanitost života, tedy množství druhů, které se vyskytují na planetě Zemi. Biodiverzita v současné době čelí mnoha hrozbám. Jednou z nich je znečištění ovzduší, půdy, vody, a dále přeměna krajiny na kulturní krajinu, manipulace s vodním režimem a s vodou jako takovou, nadměrné využívání přírodních zdrojů, klimatická změna. U té můžeme diskutovat o tom, nakolik za ní může člověk nebo ne, ale negativní dopad na biodiverzitu je nespochybnitelný. A v neposlední řadě též šíření nepůvodních a potažmo invazních druhů rostlin a živočichů. Světový fond ochrany přírody schematicky uvádí pokles globální biodiverzity takto. Od roku 1970 do roku 2020 z mořského, suchozemského i sladkovodního prostředí vymizelo mnoho druhů a početnost těch divokých populací značně poklesla. Vidíte, že především se to týká sladkovodního prostředí. Pokles o 83% je opravdu velice alarmující a je nutno tedy zdůraznit, že se na tom nemalou měrou podílejí právě i ty invazní druhy, o kterých si budeme povídat dále. A co se týká tématu biologických invazí, tak zde je jakýsi mrak pojmů a termínů, které se často v invazní biologii používají. Jsou to pojmy pojící se většinou s nějakými negativními dopady a škodami, které ty invazní druhy způsobují. No a budeme si to tedy detailně rozebírat dále. Je třeba si vymezit také pojem nepůvodní a invazní druh, co to znamená a čím se to liší. Nepůvodní druh je tedy ten druh, který je zavlečený člověkem mimo svůj původní areál výskytu. Můžete se ptat, co je to původní areál výskytu. Tak je to oblast, ve které se ten daný druh vyskytoval původně. No a tu původnost si definujeme v rámci evropského kontinentu tak, že se tam vyskytoval do neolitu. Proč neolit? Neolit tedy byl zvolen proto, protože v něm došlo k rozvoji zemědělství a lidé začali ve větší míře transportovat rostlinný materiál, semena rostlin a také živočichy, nehledě na jejich původní výskyt. Takto se do Evropy třeba dostala pšenice. Čili tu původnost v rámci Evropy vztahujeme k neolitu. Jinde na světě bychom mohli tedy zvolit jiný časový rámec, ale obecně tedy se odvoláváme na rozvoj toho zemědělství. No a část těch nepůvodních druhů se může chovat invazně, pokud unikne do volné přírody. Invazní druh je tedy ten nepůvodní druh, který se množí mimo svůj původní areál výskytu, šíří se do okolí a má nějaký negativní dopad na tu původní biotu a potažmo na celý ekosystém. Co se týče charakteristiky, takové obecné charakteristiky invazního druhu, tak můžeme říct, že to jsou druhy, které jsou zpravidla velice odolné a přizpůsobivé, dokážou přežít v různorodém prostředí, také jsou vysoce plodné, rychle dospívají a rychle rostou a v neposlední řadě jsou málo vnitrodruhově agresivní. To jsou jakési obecné charakteristiky, které nenaplňují úplně všechny invazní druhy do puntíků, ale a těch dalších vlastností bychom mohli zmínit samozřejmě více, ale obecně takto si můžeme tedy ten invazní druh představit. Ty invazní druhy působí environmentální škody, to je tedy nějaký dopad na tu původní biotu a na ten ekosystém, a také související socioekonomické škody. Tím je myšleno to, že svým chováním, nějakými těmi negativními dopady, mohou ovlivnit člověka v tom smyslu, že způsobí nějakou disbalanci v rámci ekosystému, mají negativní dopad třeba na zemědělství a podobně. Jedná se o globální téma. Invazní druhy se šíří všude ve světě a lidé tedy musí této hrozbě nějak čelit.
snaží se zpravidla nějak zmírňovat škody těmi invazními druhy způsobované, případně invazní druhy nějak potlačovat. V rámci České republiky máme v současné době registrováno 595 nepůvodních druhů živočichů v přírodě a z toho 113 se chová invazně. U rostlin je to 1576 nepůvodních druhů a z toho 75 se projevuje invazně. Jaké negativní dopady ty invazní druhy vlastně mohou mít? Tak pokud bychom to vztáhli na ty druhy původní, jak invazní druh může negativně působit na ně, tak můžeme mluvit o přímém vytlačování anebo nepřímém vytlačování. Z hlediska přímého vytlačování zmiňujeme většinou kompetici o zdroje, to znamená nějaké konkurenční chování, kdy ten invazní druh soupeří s tím druhem původním o potravu, úkryty, vhodné místo na rozmnožování a podobně. No a také se může chovat agresivně, bránit svoje teritorium, napadat ostatní druhy, vytlačovat je. Případně to může být predátor, který původní druhy loví a konzumuje. No a z hlediska nepřímého vytlačování se jedná o zavlečení a šíření nepůvodních chorob, patogenů, parazitů. Ten invazní druh zpravidla je na tyto choroby odolný, ale druhy původní nejsou připraveny na nepůvodní chorobu, nemají správnou imunitní odpověď a ten dopad na ně může být tedy drastický. No a také se může jednat o narušení prostředí, kdy invazní druh svým chováním, jako je třeba hrabání bedně a podobně, může narušovat kvalitu a strukturu toho prostředí. Uvedl jsem hrabání bedně, tak zmiňme si přímo jako příklad kapra obecného, který byl zavlečen do Afrického jezera Naivasha v Keni, které mělo nízký zákal vody. No a kapr, jakožto hrabavý druh ryby, při svém potravním chování přelívá tedy substrát na dně a tímto výrazně zvýšil zákal vody a nepřímo negativně takto působí na původní predátory, kteří se v té čisté vodě orientovali primárně zrakem a zvýšením toho zákalu vody tedy kapr snížil úspěšnost lovu těchto původních dravců. Příkladem invazního druhu způsobujícího narušené prostředí je jihoamerický hlodavec nutrie říční. Do české přírody se dostala únikem z farmových chovů. Rychle se množí, několikrát za rok může vrhnout až 6 mláďat. Velkou část dne tráví ve vodě, proto má na zadních končetinách plovací blány a nozdry posunuté dopředu a nahoru. Osidluje břehy vodních toků pokryté vegetací. Živí se převážně rostlinnou potravou, za kterou vylézá i na břeh, kde na ní můžeme narazit často i přes den, stejně jako vidíte na videu, protože ztrácí přirozenou plachost a nebojí se lidí. Pokud se nutrie cítí ohrožená, vrací se rychle do vody. Takhle vypadá často používaný průchod do vody skrz břehovou vegetaci. Takových průchodů má nutrie na břehu několik, což často vede k sesuvu půdy, erozi a nestabilitě břehů, tedy k významnému narušení prostředí. Přestože jsou negativní dopady na krajinu zřejmé, mnoho lidí má tendenci nutrie dokrmovat na našem videu mrkví, což je vysoce nežádoucí. Cesty zavlečení neboli introdukce invazních druhů mimo jejich původní areál výskytu jsou různorodé a primárně za ně vždy může člověk. Zavlečení lidmi je dokonce 10 tisíckrát častější než přirozené šíření druhů, pokud se třeba změní klimatické podmínky a k tomuto přirozenému šíření dochází. Člověk je tedy primárním vektorem nepůvodních druhů. Zavlečení může být buď neúmyslné nebo úmyslné. U úmyslného zavlečení můžeme zmínit především hospodářské využití, kdy rostlinné nebo živočišné druhy člověk někam záměrně transportuje proto, aby je pěstoval nebo choval pro lidskou spotřebu. A také lov. A některé druhy jsou zavlečeny
protože člověk je hodlal v tom novém prostředí lovit. Taktéž některé druhy byly zavlečeny jako takzvané bioregulátory, kdy v rámci biokontroly, kdy měly regulovat nějaké nechtěné druhy v daném prostředí se vyskytující, a ať už původní, anebo nepůvodní, kdy tím predátorem měla být zmírněna předchozí biologická invaze. Zpravidla se to ovšem nepovede. No a taktéž z jakéhosi sentimentálního vztahu k staré vlasti, to se týká především koloniální éry, kdy si kolonisté sebou brali druhy z původní vlasti, z původní domoviny, jako třeba zpěvné ptactvo, které nějak hospodářsky nevyužívali, ale chtěli ho prostě v té nové domovině vidět v okolí. Těch důvodů bychom našli samozřejmě více, tohle jsou, řekněme, ty nejdůležitější. U neúmyslného zavlečení zmiňujeme především tady transport s nějakou jinou komoditou. Mnoho druhů se dostává mimo svůj původní areál v rámci mezinárodního obchodu a transportu materiálu, často třeba s transportem nějakých potravin, stavebního materiálu a podobně. Taktéž přímo dopravou, například v zátěžové vodě zámořských lodí nebo na povrchu vozidel v zavazadlovém prostoru a podobně. Týká se to dopravy nejen tedy lodní, automobilové, ale i letecké. Neúmyslný únik z lidské péče je též častým způsobem introdukce, kdy chovatel či pěstitel nezamýšlí ten daný druh vypustit do prostředí, ale on unikne jaksi samovolně. No a těch způsobů neúmyslného zavlečení opět bychom mohli jmenovat více, ale toto jsou ty hlavní. Dva příklady jsme vybrali. Rostlinou je netýkavka žláznatá, která se dostala do prostředí. Je to vlastně jako hezká rostlina, lidem se líbí. Neměli na začátku tendenci ji nějak potírat, když se objevila v přírodě, a ona se rychle šíří, především podél vodních toků, a naplňuje tedy definici toho invazního druhu. No a podobně tomu u mívala severního medvídkovité šelmy ze Severní Ameriky, která byla chována v rámci zájmových chovů, z některých chovů uprchla a v současné době se šíří Evropou i tedy na území České republiky. Příkladem záměrného i neumyslného zavlečení je perutín ohnivý, což je dravá, jedovatá ryba, která se přirozeně vyskytuje v Indo-Pacifiku. Byla však zavlečena do Atlantského oceánu a pronikla i do Středozemního moře. Nejčastěji na perutína můžeme narazit na korálových útesech, kde loví bezobratlé živočichy a menší ryby. Perutíni někdy spolupracují a loví ve skupině. Jejich lovecká taktika je velice úspěšná. Kvůli jeho atraktivnímu vzhledu a zbarvení se jedná o rybu často chovanou v akváriích. V Atlantském oceánu, kam ho pravděpodobně úmyslně vypustili nezodpovědní akvaristé jako nechtěného živočicha, byl perutín poprvé zaznamenán v roce 1985. Další jedinci unikli z floridského akvária Key Biscayne, které bylo poškozeno hurikánem Andrew v roce 1992. Uniklo jen 6 až 8 jedinců, ale protože se nesetkali se žádnými přirozenými nepřáteli, začali se rychle množit a šířit. Před několika lety perutíni pronikli přes Suezský průplav do Středozemního moře. V současné době je možné se s nimi čím dál častěji setkávat v Jaderském moři. Perutín svou žravostí decimuje mořskou faunu, čímž změnil stabilitu všech ekosystémů, do kterých pronikl. Ve svém teritoriu dokáže snížit množství ryb o 90% za pouhých 5 týdnů. Na některých místech v Atlantiku dosahuje perutín početnosti až 400 jedinců na hektar, což je dokonce více než v jeho přirozeném prostředí. Přes veškerou snahu se jeho šíření nedaří zastavit ani zpomalit. Mnozí vědci
označují invazi perutina za nejdestruktivnější biologickou invazi vůbec. První výskyt perutína u břehů Floridy byl zaznamenán v roce 1985 a na mapě je tady schematicky znázorněn červeným puntíkem. Další nálezy pochází po hurikánu Andrew v roce 1992. V roce 1995 tedy registrujeme šíření perutína dále. V roce 2000 se dostal až poměrně daleko u pobřeží Severní Ameriky až k New Yorku. Objevuje se i u Bahám. Jeho početnost dále roste, jak jde čas, a postupuje i směrem na jih a šíří se především v Karibském moři. V roce 2008 u Kuby, Jamajky, v roce 2010 ta početnost v Karibském moři nadále významně roste a postupuje dále podél pobřeží Jižní Ameriky. V roce 2024 registrujeme perutiny po celém území Karibského moře, u značné části pobřeží Severní Ameriky a též u jihoamerických břehů. Dostává se až k jihu Brazílie. Jak bude jeho šíření dále pokračovat, nevíme, ale předpokládáme, že obsadí celé jihoamerické pobřeží a ty dopady na místní biotu budou drastické. Jedná se opravdu o patrně nejhorší biologickou invazi vůbec. Pravidlo desetin je jedním z pravidlem, které nám rezonuje celým tématem biologických invazí. Ukazuje nám, jak malá část nepůvodních druhů se stává invazními. Pokud jde k zavlečení, k introdukci, tak 90% druhů, které se někam zavlečou, vymizí. Pouze 10% z nich pronikne do přírody, překoná nějakou bariéru, unikne z chovu, z pěstební kultury a podobně a dostává se do přírody. Z těchto druhů opět 90% ovšem vymizí, neuchytí se, nedokáže přežít v přírodě. Pouze 10% z nich přežije, přizpůsobí se, mluvíme o procesu etablování a těchto 10% se tedy začíná množit. Z nich 10% má nějaký negativní potenciál. Začne se množit tak, že jejich početnost významně roste a mají negativní dopad na původní biotu a ekosystémy. Proti těmto živočichům a rostlinám se potom postupuje s cílem nějaké vymítit nebo vyhubit, to znamená, provádíme eradikaci. Ovšem, je třeba si uvědomit, že i když se zdánlivě může zdát, že jsme uspěli, tak zpravidla se v prostředí objeví nějaké menší množství jedinců toho nepůvodního invazního druhu, o kterých mluvíme jako o takzvané spící populaci. Protože je jich málo, tak nemají takřka žádný viditelný dopad, markantní, na první pohled zřejmý. A snadno je přehlédneme. Čili můžeme si myslet, že jsme ten daný druh nějak vyhubili, vymítili, ovšem z této spící populace při změně podmínek se velice rychle rekrutují další jedinci, kteří doplňují tu početnost a ta invaze se opakuje. Proto často dochází k tomu, že ta eradikace není účinná. To znamená, nepodaří se nám zcela potlačit ten invazní druh, pouze ho nějak dočasně omezíme v početnosti, ale on se nám vrací. Je tedy zřejmé, že pouze malá část těch zavlečených nepůvodních druhů se stává opravdu invazními. Většina z nich toto nedokáže. Ale tato malá část, která se invazně tedy projeví, potom páchá následně opravdu značné škody. Na tom schematickém obrázku tady máte raka červeného, který patří k jedním z těch nejúspěšnějších invazních druhů. Zde je křivka biologických invazí. Abychom si dokázali tedy představit jednotlivá stádia biologické invaze a co se v kterém stádiu s tím dá vlastně dělat. Na té svislé ose vidíte početnost toho invazního druhu, která tedy směrem nahoru narůstá, a na vodorovné ose je čas. Ta invaze začíná tím, že tedy dojde k zavlečení. To je ten červený trojúhelník, ten bod,
kdy dochází k introdukci. Do té doby ten druh není v dané oblasti přítomen a dá se proti němu zakročovat preventivně. To znamená, pokud víme, že by mohlo být invazní, kdyby se na to dané území dostal, tak můžeme nějak legislativně a různými managementovými opatřeními se snažit zabránit tomu, aby k tomu zavlečení vůbec došlo. To znamená, třeba zakáže se obchod s tímto druhem. Je samozřejmě nutné nejprve určit, že ten druh může být v dané oblasti nebezpečný. Na to existují takzvané predikční modely, kdy se v souvislosti s klimatickými nároky, biologickými, ekologickými a tak dále, snažíme odhadnout invazní potenciál daného druhu, pokud by se na to území dostal. Tyto vysoce rizikové druhy se potom tedy snažíme nějak zakázat, omezit to nakládání s ním. No ale pokud k tomu zavlečení dojde, ať už jakoukoliv cestou, tak na začátku ten invazní druh má pouze málo populací, může se to týkat jenom několika málo jedinců a vyskytuje se pouze na malém území. Pokud si toho invazního druhu všimneme včas, můžeme proti němu zakročit radikačně a vyhubení nebo vymýcení může být úspěšné, ale znamená to, nebo je to podmíněno tím, že si musíme opravdu všimnout toho invazního druhu v tomto stádiu. Pokud už se namnoží více, dochází k populačnímu růstu a k šíření do okolí, tak už často nemáme možnost ten druh zcela vyhubit, protože už je ho prostě moc. V tom případě se snažíme o nějakou regulaci, omezit šíření do nějakých dalších oblastí. Také dopady jsou tedy již markantnější a proto se veřejnost začíná o ten druh zajímat a musí se to správně vysvětlovat, proč chcete regulovat početnost mívalů, proč ten mýval může být nebezpečný a podobně. No, ale přesto se to nemusí podařit a pokud tedy regulace selže, eradikace není možná, tak se druh v daném prostředí usadí natrvalo a hovoříme o takzvaně plně etablovaném druhu, který může být plošně rozšířený, zpravidla má vysokou početnost a ta početnost pouze kolísá v rámci nějakého přirozeného procesu a druh tedy již v tom okolí přežívá bez jakýchkoliv problémů. No, ovšem problémů pro ten druh, myšleno do tu původní biotu a pro ekosystém, to samozřejmě problém je velký. U těch plně etablovaných druhů nemáme už příliš možností, jak proti ním zakročit a snažíme se víceméně jenom minimalizovat škody, které tyto druhy způsobují. Hovoříme o takzvaném dlouhodobém managementu a snažíme se především tedy chránit ty původní druhy a prostředí. Ne vždycky to je možné, ne vždycky to je snadné, často je to finančně velice náročné a ta efektivita je diskutabilní. Čili je jednoznačně nejdůležitější bránit tomu samotnému zavlečení, abychom vůbec nemuseli podstupovat ty další kroky, protože ta efektivita je leckdy mizivá. Ještě schematicky tedy shrnuta jednotlivá stádia biologických invazí a managementová opatření, která v tom daném stádiu lze provádět. Čili zavlečení se dá bránit prevencí, etablování se dá bránit eradikací, následnému šíření se dá bránit víceméně jenom kontrolními mechanismy, a pokud už nastávají environmentální a socioekonomické škody, tak se snažíme o jejich zmírňování. Jak je to s těmi dopady a invazním potenciálem nějakého nepůvodního druhu? Je třeba zmínit, že dopady nemusí být stejné jako ten invazní potenciál. Liší se to v rámci jednotlivých území, promítá se v tom řada různých faktorů. Ten dopad jako takový, o kterém hovoříme jako o takzvaném impactu, závisí tedy na mnoha okolnostech, jako je třeba prostředí a klima a v současné době měnící se klima, vlastnosti daného invazního druhu, které ho v tom daném prostředí zvýhodňují, ale jinde ho zvýhodňovat nemusí. Také lidský faktor a ekonomické zájmy, to znamená, jestli ten druh je pro člověka nějak zajímavý, k něčemu ho využívá, nebo je to druh, který se lidem líbí a mají potom tendenci ho nějak šířit v prostředí.
No a také třeba přenos neznámých patogenů, protože u mnoha druhů vůbec nevíme, jaké všechny možné patogeny ten živočich nebo rostlina mohou přenášet a v tom případě se těžko odhaduje, jaký dopad potom mohou mít na tu původní biotu. No a těch dopadů můžeme, nebo těch okolností můžeme zmínit samozřejmě celou řadu. Vybral jsem ty nejdůležitější proto, abychom tedy demonstrovali to, že ten praktický dopad, reálný dopad nemusí být vůbec stejný jako invazní potenciál. No a u mnoha druhů jde tedy o to, jestli ekonomické zájmy, společenský zájem převáží nad ochranou přírody nebo nikoliv, protože pokud ano, tak se tomu šíření nepůvodního druhu velice těžko potom nějak brání. Mluvíme neustále o negativních dopadech. Je také třeba ale připomenout, že některé invazní druhy mohou mít i kladný vliv na původní biotu a na ekosystém. Není to příliš časté, ale ojedinělé na to můžeme narazit a může se to týkat třeba toho, že nějaké nepůvodní rostliny zvýší úkrytové možnosti pro původní druhy živočichů a podobně. Také může dojít k ochranářskému paradoxu nebo paradoxu v ochraně přírody, chcete-li. To znamená, že druh, který je ve své domovině ohrožený, leckdy ohrožený i vyhubením, se mimo svůj původní areál dostane do volné přírody a tam se začne projevovat invazně. A jak tedy proti těmto druhům potom správně zakročit? Protože odpověď není vůbec jednoznačná. Mnohdy ten druh nelze nějak jako pochytat a odvést do jeho domoviny. Navíc důvody, které tam ho ohrožují, zpravidla nepominou, čili ničemu by se tím nepomohlo. Ale je tedy správnou cestou ten invazní druh v takovém případě se snažit jako vyhubit, nebo máme ho nějak kontrolovat, nebo dokonce chránit, co je správná odpověď, těžko říct. Záleží případ od případu a rozhodně je to teda téma, o kterém by se mělo široce diskutovat. Stejně tak, jak přistupovat k těm invazním druhům, které mohou mít nějaký kladný vliv na původní biotu a ekosystémy, tak též není odpověď úplně jednoznačná, ale na obecné rovině jednoznačně negativní dopady invazních druhů převažují nad těmi pozitivními. Čili protože dopředu nedokážeme vždycky odhadnout všechny dopady, které ten druh může mít, tak je důležité k němu přistupovat tak, jakože se může chovat negativně. Některé invazní druhy mohou mít negativní dopady i na zdraví člověka. Týká se to jak rostlinných, tak živočišných druhů. Patří sem jedovaté a agresivní druhy a také druhy vyvolávající alergické reakce. Příkladem invazního druhu, který může způsobit zdravotní problémy člověka, je slunečko východní. Poprvé bylo v České republice zaznamenáno v roce 2006. Rychle se nemnožilo a v současné době patří k hojně se vyskytujícím broukům. Kromě toho, že vytlačuje původní druhy slunéček, tak může vyvolávat u citlivých lidí alergické reakce. Živí jedinci totiž vylučují výrazně zapáchající tělní tekutinu neboli hemolymfu, která při vdechnutí může podráždit dýchací cesty. Podobně je tomu i u prachu uvolněného z rozpadajících se těl uhynulých slunéček. Při manipulaci s nimi je lepší se vyhnout uzavřeným místnostem a důkladně si umýt ruce, protože zmíněná tekutina může zbarvovat kůži podobně jako nikotin. Slunečko východní je velice variabilní ve zbarvení. Zde vidíte několik příkladů. Jak s invazními druhy bojovat, tak již to bylo zmiňováno několikrát. Jednou z možností je eradikace a kontrola daného druhu a další možností je prevence. Eradikace je finančně a časově často velice náročná. Taktéž je diskutabilní její efektivita, protože většinou je nemožná bez opravdu drastického zásahu do prostředí, kdy
Navíc ta populace v mnoha případech přežije, to je ta spící populace, o které jsme mluvili u pravidla desetin, a znovu se namnoží a celý ten proces se opakuje. Oproti tomu prevence, pokud dokážeme správně určit nebezpečnost daného druhu, tak můžeme tedy zakročit proti jeho introdukci do daného prostředí. Proto je důležité správně informovat a vzdělávat společnost. Vzdělaná společnost je základem toho, aby management biologických invazí byl úspěšný. Pokud se lidé nestotožní s důvody potlačování invazního druhu, tak budou veškerá nařízení a opatření naopak obcházet a ta efektivita bude úplně mizivá. No a na to navazují legislativní regulace. Nesmí ovšem předcházet informovanosti společnosti, protože pokud se tomu tak stane, tak mnoho lidí nějaký legislativní zákaz bude ignorovat, anebo dokonce opravdu konat přímo proti němu. Je třeba, aby se názorově ztotožnili, bylo jim dostatečně rozumně vysvětleno, proč některý druh je nebezpečný a nesmí se v prostředí šířit. Eradikace a kontrola se provádí mnoha způsoby. Jedním z nich jsou mechanické metody, kdy se snažíme nějak ručně nebo pomocí nějaké mechanizace ten druh likvidovat, ať už se to týká nějakého odlovu a odchytu u rostlin nebo u dřevin, třeba kácení nebo vypalování porostů, nebo se budují nějaké technické bariéry, myšleno třeba nějaké ploty, jako bylo v Austrálii plot proti králíkům, nebyl ovšem příliš účinný, nebo třeba v toku se mohou budovat jezy. To je paradoxně vlastně opatření, které jde proti průchodnosti říční sítě, o kterou se snažíme v rámci zpřístupnění toho prostředí zpátky těm migrujícím původním druhům, tak teď najednou bychom měli stavět jezy, které naopak to zprůchodnění stěžují. To je dost jako podivné, ale to budování bariér, tak aby se nešířily některé invazní druhy, funguje a jde tedy o to, jaký přístup k tomu prostředí zvolíme a jaké máme jiné možnosti regulace těch invazních druhů a jejich šíření. Důležité je zmínit, že tyto eradikační postupy, jako jsou různé odlovy a kácení a tak dále, je v mnoha případech nutné často opakovat a pokud to opakování není dostatečně masivní a dostatečně časté, tak ty eradikace z pravidla končí neúspěchem. Další možností je aplikace nějakých chemických látek. To jsou často nějaké toxiny, herbicidy, rodenticidy, pesticidy a tak dále, které v tom prostředí ovšem nějak zůstávají a nevíme často, co budou dělat, jak budou metabolizovat, jaká budou rezidua a co se může dít, když se potom dostanou do nějaké potravní sítě a podobně. Čili můžeme mluvit o nebezpečí zamoření prostředí. No a poslední možností je biologická eradikace, kdy dochází k vypuštění predátorů, případně některých patogenů do prostředí. Ovšem v takovém případě se může stát to, že ten sám kontrolní druh se následně stává druhem invazním. A to je tedy velice nebezpečné a často ta biokontrola potom způsobí ještě následující další biologickou invazi. Zde pro příklad je aplikace nějakého herbicidu nebo pesticidu na rostlinné porosty a pršové pasti, které se používají k odlovu invazních druhů rak. No a je třeba zmínit to, že vždy existuje riziko, že nebude zasažen pouze ten invazní druh, ale ty dopady budou minimálně stejné, ne-li horší, i na původní biotu. A to je opravdu jako významné environmentální riziko, o kterém je třeba rozhodnout dopředu, jestli to stojí za to. Jestli vlastně tento zásah a to opatření není horší, než kdybychom ten invazní druh nějak regulovali nějakou jinou cestou, ale nesnažili se o nějaké třeba vytrávení celého toho prostředí.
Vždy tedy musíme vyhodnotit i to, jestli se na daném místě nevyskytují nějaké hodnotné původní druhy, chráněné třeba nebo ohrožené, a jestli ty dopady nejsou tedy horší než riziko té invaze. Co se týče prevence, tak cílem preventivních opatření, jak již bylo zmíněno, je zabránit biologické invazi ještě před samotným zavlečením toho nepůvodního druhu mimo jeho původní areál výskytu. Oproti té eradikaci je prevence cestou, která může být úspěšná, navíc není časově tak náročná a finančně není tak náročná. Čili z mnoha úhlů pohledu je prevence mnohem významnější než eradikace. No a že povědomí veřejnosti je zásadní, jsem již zmínil. Kladné přijetí toho důvodu, proč regulovat nebo nějak se snažit potlačovat invazní druh veřejností, je naprosto klíčové. Ten samotný zákaz nic nevyřeší. Je potřeba, aby veřejnost k tomu nebyla hnaná nějakou represí a hrozbou pokuty, řekněme, nebo něco takového, ale aby sama vlastně konala v souladu s tím zákazem nebo s cílem managementu a ten invazní druh byl tedy potlačován. Je třeba vycházet z toho, že jen velice málo lidí se snaží přírodě aktivně škodit. Přesto svým chováním ji mohou poškozovat, kdy budou třeba vypouštět invazní druh ze zájmových chovů nebo z farmových chovů a podobně, ale to často dělají lidé, protože nemají správné informace. Ne proto, že se snaží poškodit přírodu, ale protože jim nebylo dostatečně vysvětleno, čím ten druh může škodit a proč je tedy nežádoucí, aby se šířil v prostředí. Valnou měrou k tomu bohužel přispívá bulvarizace témat a problematiky a narážíme tedy na malou vzdělanost společnosti v rámci některých témat týkajících se biologických invazí. A tím pádem ta bulvarizace nabývá vrchu. Jak to vypadá v praxi, je třeba si připomenout, když byl přijmut takzvaný unijní seznam nežádoucích druhů živočichů a rostlin, kdy tady se Evropská unie snaží zabránit nebo omezit, zakázat obchod a následné šíření některých živočišních a rostlinných druhů, které byly vytipovány jako potenciálně nebo už reálně už se ví, že jsou nebezpečné pro přírodu v rámci Evropské unie. Tento seznam obsahuje různé rostlinné a živočišné druhy. Ne všechny druhy, které tam jsou, jsou úplně jako jednoznačně nebezpečné pro celou Evropskou unii a některé druhy naopak by rozhodně měly být na tento seznam přidány. Ten seznam se ovšem vyvíjí v čase, dochází k rozšiřování množství těch druhů, které obsahuje. A smysl toho nařízení je jednoznačně správný. Snažíme se zabránit šíření těch rizikových druhů. Ovšem to provedení je dosti tristní, protože právě důvody nebyly dopředu pořádně vysvětleny a tím pádem tedy média, bulvární média, řekněme, ale bohužel nejen bulvární, i seriózní média se toho chopila tak, aby z toho udělala, řekněme, senzaci. A dochází ke zkreslení celé problematiky, což vyvolává dosti negativní postoj veřejnosti vůči tomuto nařízení. Je to škoda, tak toto rozhodně dopadnout nemělo a je třeba pracovat na tom, aby veřejnost pochopila, proč biologické invaze jsou nežádoucí. Vidíte ten titulek. Brusel rozšířil seznam smrti. Agresivní strom spodí i ryba z Polabí mají problém. Další. Invazivní druhy. Ještě navíc ne invazní, ale invazivní. Invazivní je metoda chirurgická, lékařská, netýká se to vůbec biologických invazí. Tak tyto druhy a seznam smrti. Chováte vodní želvu nebo mívala, bez registrace hrozí pokuta. Strašení veřejnosti, které není rozhodně na místě. Víte, že vám hrozí pokuta až 30 tisíc korun. Máte doma želvu, začněte se loučit. Případně vysoké pokuty za mívaly, nutrie nebo americké raky. Invazní druhy dokáží pustošit českou přírodu. Toto všechno jsou titulky, které vyvolávají negativní odezvu, straší, značně zkreslují realitu a víceméně nevysvětlují,
čím a jak ty jednotlivé druhy jsou nebezpečné a proč je třeba je potlačit. Nemá smysl mluvit o seznamech smrti nebo něco takového. To vypadá jako, že se někdo snaží nějak strašně škodit té přírodě, ale přece smyslem je naopak ochrana. Čili takto to má být vysvětlováno a takto se k tomu má přistupovat. Pokud se to zbulvarizuje tímto způsobem, jako tomu tedy bylo, tak odezva veřejnosti zcela logicky bude velice negativní, protože ti lidé, kteří by se jinak snažili zabránit šíření těch invazních druhů proto, aby chránili přírodu, tak se budou snažit chránit ty invazní druhy. A to je zcela nežádoucí důsledek špatné komunikace, především z hlediska legislativy, kdy opravdu tomu zákazu, tomu nařízení měla předcházet široká vysvětlující kampaň, tak aby všichni pochopili, proč je to důležité. Bohužel zvolila se jiná cesta a dosáhlo se paradoxně přesného opaku, kdy někteří lidé naopak vypouštějí ty invazní druhy do přírody. Podíváme se na vzdělávání. Proč je to tedy důležité? Téma těch biologických invazí je často přehlíženo. Přesto děti, žáci, studenti jsou tou klíčovou skupinou, na kterou, když se působí z dlouhodobého hlediska, nebo na které, když se působí správně, správně se jim ty věci vysvětlují, tak z dlouhodobého hlediska tato skupina lidí bude v dospělosti potom rozhodovat o tom, jak se bude dále postupovat. A proto je potřeba jim to vysvětlovat správně. Práce se žáky je důležitá už na základních školách. A možná můžeme v některém ohledu mluvit už o předškolním vzdělávání, kdy se minimálně těm malým dětem dá vysvětlovat, proč se nesmí vypouštět zvířata do přírody z nějakého zájmového chovu a podobně. Pokud sformulujeme názory a postoje žáků a studentů pro budoucí život, tak se dá očekávat, že oni s nimi tedy porostou, ztotožní se s nimi a budou potom dělat dobrá rozhodnutí v budoucnosti. Ovšem, proto, abychom jim to správně vysvětlili, tak nám zpravidla chybí podklady, kterých by se pedagogové mohli držet. Pokud tyto podklady budou vytvořeny, tak informovanost a vzdělanost pedagogů v tématu biologických invazí vzroste a tím pádem tito pedagogové budou moci správně předávat informace žákům a formovat jejich názory a postoje. A tito žáci, když dorostou do nových voličů, zákonodárců, obchodníků, chovatelů, pěstitelů a tak dále, tak se dá očekávat, že budou dělat dobrá rozhodnutí v dospělosti s ohledem na zabránění šíření invazních druhů a ochranu biodiverzity. To by tedy mělo být cílem. Téma biologických invazí je relativně nové a do povědomí pedagogů na základních školách v České republice se dostalo teprve nedávno. Jako takové se často jen pomalu a obtížně hledá cestu do kurzů, školních vzdělávacích programů a učebnic. Pro podporu začlenění tématu biologických invazí do výuky je třeba vytvořit a zveřejnit uživatelsky přívětivé, obsahově správné a aktuální podpůrné vzdělávací materiály. Toto je v souladu s mezinárodním směřováním osvětové činnosti. Někdo by mohl namítnout, že v dnešní době se učitel k informacím dostane i bez podpůrných materiálů, což je na jednu stranu pravda, ovšem jen za předpokladu, že si učitel tyto informace bude chtít vyhledávat a s tématem se ztotožní. Realita je ovšem jiná. A toto jsou časté důvody učitelů ze základních škol, proč se tématu biologických invazí vyhnout. Jsou na to moc malí. Už takhle se toho musí učit moc. Není na to čas. Je to těžké téma. Na prvním stupni nemusí nic poznávat a třídit. To nepochopí. Koho to zajímá? Bude je to stresovat. Nemám ráda kytky. Samotní žáci to ovšem vidí jinak a na otázku, jak se jim s tématem pracovalo a jestli jim přišlo obtížné,
odpovídali žáci čtvrtých a pátých tříd následovně. O dané problematice dokázali s nadšením diskutovat. Vymýšleli různé možnosti řešení, doptávali se. Žádný ze žáků nebyl stresovan a všichni se shodli na tom, že jde o důležité téma. Zbývá tedy odpovědět na otázku, jak se žáky pracovat. Nebát se toho. Zjednodušovat, ale držet se faktů. Dodržovat didaktické zásady. Neříkat žákům, že tomu ještě nemohou rozumět. Přimět je přemýšlet a hledat souvislosti. Vzbudit v nich pocit, že i oni mohou něco změnit. Neprobouzet takzvaný environmentální žal, ale ujistit je, že informovanost je cestou k nápravě. A co se týče klíčových kompetencí souvisejících se vzděláváním a biologickými invazemi, tak je důležité především správné určení daného druhu. Často dochází k záměnám s druhy původními a není samozřejmě žádoucí, aby veřejnost se snažila nějak hubit ty druhy původní, které naopak mohou být třeba i chráněné. A pak je třeba zmínit etiku, protože i invazní živočich nebo rostlina jsou živí tvorové a to, že se dostanou někam do přírody, je selhání lidského faktoru, ať už přímo nebo nepřímo. A tyto druhy poškodí přírodu, což je samozřejmě nežádoucí, a následně jsou sami likvidováni, což taky není věc, na kterou bychom měli nějak jásat. Nikdo nemá nic proti mívalům jako takovým, ale proti tomu, co v přírodě působí. Čili z hlediska etiky je důležité žákům vysvětlit, že ty negativní dopady jsou nejen na přírodu, ale i na ty samotné invazní živočichy a rostliny. A je třeba zabránit tomu, aby selhal právě lidský faktor, protože nikdo nechce vlastně zbytečně hubit živočichy a rostliny a je lepší zabránit tomu, aby se vůbec v tom prostředí vyskytly a šířily se. Čili viníkem nejsou ty invazní druhy jako takové, ale člověk. No a také je důležité vysvětlovat, co dělat, pokud dojde k nálezu invazního druhu nebo nepůvodního druhu, anebo vůbec nějakého druhu živočicha nebo rostliny, u kterých si nejsme jistí, co to vidíme, tak na koho se pak v takovém případě obrátit a jak ten samotný nález vůbec zdokumentovat. To se týká oblasti, která se nazývá občanská věda. Z hlediska správného určení druhu. Tak zde je příklad původního druhu raka v České republice, to je rak říční, Astacus astacus. Je to jeden ze dvou druhů raků, které se jako původní vyskytují na území České republiky. Je to druh, který se dříve vyskytoval plošně, v současné době jeho populace je fragmentovaná, přesto se vyskytuje na větším množství lokalit a na těch lokalitách je jeho početnost pravidla poměrně vysoká. Je to ale živočich, který není úplně snadno viditelný, protože se vyskytuje ve vodě a má noční aktivitu, čili mnoho lidí se s ním osobně vlastně nesetká, natož aby potom dokázali přesně určit, že se jedná o raka říčního a ne o nějaký jiný druh raka. Tento rak se může zaměňovat s rakem signálním, což je severoamerický druh raka, který je nepůvodní na území České republiky. Také s rakem pruhovaným, což je další severoamerický druh raka, nepůvodní na území České republiky. Liší se v některých morfologických znacích, které nejsou ale dobře viditelné pro laického pozorovatele, pokud neví, na co se má koukat. A správné určení je tedy často spíše záležitostí expertů. Rak signální má výrazné světlé skvrny na
klepetech a hladký povrch klepe, zatímco rak říční má klepeta hrbolatá a žádné světlé skvrny na nich nemá. U raka pruhovaného můžeme zmínit červenohnědé proužky nebo skvrny na zadečkových článcích a výrazné špičaté trny po stranách hlavy. Nejsou to ale znaky, které by byly dobře viditelné úplně u všech jedinců a správné určení tedy může být pro laika obtížné. V roce 2015 byl objeven na území České republiky ještě rak mramorovaný, což je třetí severoamerický druh, který se na našem území vyskytuje a ten je typický zase mramorováním krunýře. I ten ale může být s rakem říčním zaměněn, pokud laický pozorovatel nezná ty morfologické znaky opravdu dobře. Nebezpečí záměny tedy je poměrně vysoké. Proto při nálezu buď živého raka nebo třeba zbytků krunýře někde na břehu je dobré ten nález dokumentovat a oslovit odborníky s dotazem na identifikaci. V rámci občanské vědy tedy lze vyzvat veřejnost pro to, a včetně tedy žáků třeba základních škol, vyzvat je k tomu, aby se v přírodě rozhlíželi okolo sebe, když jdou na procházku, třeba se psem nebo na nějaký výlet a dávali pozor, co vidí. Může to být důležité, zajímavá data se mají zaznamenávat a komunikovat o nich s odborníky. Tím se tedy může poměrně značně pomoci vědcům a ochranářům, jejichž množství je omezené a čím víc očí, tím lépe, čili i řekněme laická veřejnost nebo poučená veřejnost, včetně žáků, může významně pomoci monitoringu původních i nepůvodních druhů na území České republiky. Jak by to mělo probíhat? Tak pokud nějaký takový podezřelý druh objevíme, tak měli bychom ho pokud možno vyfotit. V dnešní době má mobilní telefon v kapse víceméně každý, čili záznam takového druhu by měl být relativně jednoduchý. Také by se měla zaznamenat jeho pozice na mapě, ať už pomocí GPS souřadnic, anebo označením prostě na mapě jako takové toho bodu, kde jsme ho našli. No a též je důležité zaznamenat okolnosti daného nálezu, v jakém prostředí se daný živočich nebo rostlina nalézali, kolik jich tam bylo, jaká byla třeba denní doba toho nálezu, jestli se na místě vyskytovala nějaká vegetace, jestli substrát byl písečný, bahnitý a podobně. Všechny tyto detaily mohou být důležité pro následné určení a monitoring daného druhu. Poté, co se ten nález takto zdokumentuje, tak je vhodné ho tedy nahlásit do nějaké nálezové databáze. Zde je příklad projektu Najdi je, taktéž nálezová databáze Akademie věd České republiky nebo biolib.cz. Těch nálezových databází je více, tohle je pouze výběr, a odborníci, kteří tyto databáze spravují, potom následně ověří ten nález, který je tam nahrán, a ať už pomocí tedy identifikace na základě té fotografie, anebo lze i danou lokalitu navštívit a nález ověřit. Příkladem občanské vědy a zafungování té občanské vědy je rak mramorovaný na území České republiky. To je ten třetí druh severoamerického raka, o kterém jsem před chvílí hovořil. Byl tedy objeven poprvé na území České republiky v roce 2015, a to sice v Praze v jednom parkovém rybníčku. Ten nález nahlásil poučený student přímo na přednášce zaměřené na biologické invaze, kterou jsem vedl na České zemědělské univerzitě v Praze, a nález to byl tedy vysoce ceněný, protože byl první na našem území a tento druh je hodnocen jako vysoce rizikový z hlediska biologických invazí, čili bylo provedeno ověření toho nálezu a následná eradikace.
Ta eradikace byla úspěšná, protože druh ještě nebyl příliš namnožen. A to je velice důležité, protože to včasné nahlášení velice pomohlo. Kdybychom se ho všimli ve chvíli, kdy už ta populace by byla velice početná a rozšířená na další území, tak by ta eradikace pravděpodobně nebyla úspěšná. Co je důležité, rak mramorovaný, jakožto oblíbený akvarijní druh, byl na danou lokalitu vypuštěn pravděpodobně nezodpovědným chovatelem nebo nepoučeným chovatelem, řekněme, jako důsledek toho unijního seznamu, o kterém jsem hovořil před chvílí u té bulvarizace témat, kdy ten zákaz toho chovu nebyl dostatečně vysvětlen a dotyčný akvarista se pravděpodobně snažil zbavit těchto raků tím, že je vypustil do přírody. Eradikace se povedla, nicméně rak mramorovaný byl následně objeven ještě na dalších lokalitách, na kterých stále ještě přežívá a pravděpodobně bude na více místech, jenom o něm ještě nevíme. Proto pokud by ho někdo v přírodě objevil, tak je velice důležité uvědomit ochranáře nebo nahrát ten nález do některé z nálezových databází nebo oslovit třeba pracovníky na univerzitách a nález nahlásit. Z hlediska osvětové činnosti, to, co lze uplatňovat již na základních školách, tak lze zmínit různé plakáty, které upozorní na to, že vypouštění živočichů z chovů je nežádoucí a každý chovatel má být zodpovědný za chované živočichy a tak to jim tedy neumožnit, aby do přírody pronikly, prchly nebo dokonce aby je tedy vypustí. Zde jsou příklady dvou materiálů, které pomáhají nebo budou pomáhat, doufejme, zvyšovat povědomí o biologických invazích u pedagogů základních škol a středních škol nebo prvního a druhého stupně základních škol a nižšího stupně víceletých gymnázií. Pro střední školy ta metodika je teprve v přípravě. Jsou to metodiky schválené Ministerstvem životního prostředí, certifikované a k volnému stažení a použití na tom odkazu, který zde vidíte. A snažili jsme se je vytvořit tak, aby došlo k tomu, že pedagog v nich najde všechny informace, které potřebuje. To znamená, metodika je rozdělena na odbornou část a taktéž tedy na praktickou část, ve které pedagog potom nalezne různé návody na to, jak předat informace žákům různých ročníků, jak jim to srozumitelnou cestou správně vysvětlit, tak, aby pochopili principy biologických invazí. K tomu jsou využívané různé aktivity, hry, úkoly, pracovní listy a tak dále. A ta odezva je zatím velice kladná, tak doufáme, že tedy tyto aktivity jsou nastaveny správně, tak aby opravdu došlo k přenosu informací po učení těch žáků, studentů. No a v neposlední řadě jsme se snažili vlastně ušetřit čas pedagogovi, předložit mu ty návody a vzorové materiály a všechny informace, tak aby je nemusel nikde dohledávat a vlastně ušetřili jsme mu tedy čas v rámci nějakého samostudia. Také je třeba zmínit to, že některé ty aktivity nebo většina z nich lze kombinovat v rámci integrované výuky, kdy dochází k průniku jednak těch přírodovědných předmětů, ale též třeba výtvarné výchovy, občanské výchovy a řekněme třeba tělocviku a tak dále. Asi nejznámější invazní rostlinou je bolševník. Bolševník velkolepý a podobně jako on se chovají také bolševníky perský a sosnovského. Bolševník je vysoká miříkovitá rostlina, která často dorůstá výšky člověka nebo dokonce člověka převyšuje. Má velmi výrazné listy a květy, nebo respektive tedy květenství, které tvoří složené okolíky,
A z toho důvodu, že jsou prostě jedinečné, tak jsou a byly pěstovány jako okrasná rostlina v botanických zahradách a parcích. Tak také byly z oblasti centrální Asie, tedy zemí bývalého Sovětského svazu, z oblasti Kavkazu zavlečeny do Evropy a do České republiky. Dalším cestou, kterou se pravděpodobně dostávala jejich semena, což tedy jsou dvojnašky, byla doprava, především tedy doprava železniční a možná také i doprava lodní. Již v 80. letech jsme věděli, že bolševník je velkým problémem v našich ekosystémech, protože svými strategiemi k přežití a k šíření dokáže vytlačit a zahubit druhy, které se na tom místě vyskytují a tvoří rozsáhlé porosty, monokultury, právě jenom bolševníku. Těmto speciálním vlastnostem se řadí především alelopatie, což znamená jako schopnost chemické války rostliny, které mají alelopatii, vylučují do půdy, ale také do ovzduší různé fytotoxiny, které působí jako inhibitory růstu jiných rostlin. A tedy vlastně jiné rostliny se potom v okolí těchto rostlin nemohou vyskytovat. Další takovou strategií je schopnost zastínit ostatní rostliny, to znamená vysoká pokryvnost na zem, pod nimi se nedostává dostatečné množství slunečního záření. Další takovou strategií je schopnost reprodukce, ať už tedy vegetativní z různých odenků, úlomků nebo dalších částic, které mohou se obnovovat vlastně jako klonární rostliny, anebo tedy generativní semeny, která u toho v případě bolševníku mají vysokou klíčivost. Soubor takových speciálních vlastností je jistě dobré studovat a přemýšlet o tom a pomáhá nám taky jeho znalost případně v té likvidaci těch invazních druhů, protože třeba nám ta důkladná znalost pomůže navrhnout optimální periodu kosení a podobně. Ekologové často dávají invazní rostliny do takového příkladu, kterému říkají pán hory. Pokud tedy pán hory, nějaký samuraj, který sedí na v klášteře ve vysokých horách, má být přemožen jiným samurajem, který ovšem na té hoře není a teprve tu horu dobývá, tak musí být slabší a mít menší schopnosti než ten dobyvatel. Invazní rostliny právě mají větší schopnosti než ty druhy původní a dokážou obsadit již plné ekologické niky, což je poměrně unikátní věc. Proto ochránci přírody s bolševníkem a dalšími invazními rostlinami bojují. Ten boj je velmi obtížný, v případě bolševníku tedy obzvlášť i proto, že obsahuje furokuraminy, což jsou alkaloidy, které jsou fytotoxické. To znamená, že jejich toxicita se zvyšuje ještě slunečním zářením, takže je to takzvaný dotykový alergen. Stačí se dotknout listů nebo květenství nebo lodyhy. Nejhůře ovšem třeba nařezané lodyhy, z které prostě vytýkají šťávy, tak potřísněná pokožka zrudne, objeví se na ní po krátké době puchýře a velmi svědí. A ta citlivost na sluneční záření přetrvává dlouhou dobu a činí člověku velké problémy. Proto mechanické kácení bolševníků nebo sečení bolševníků není úplně možné.
a nastupuje tedy chemie, bolševník je huben pomocí herbicidu Roundupu, což je samozřejmě zase kontroverzní, protože ten Roundup nezasáhne jenom bolševník, ale dostane se i do půdy, z půdy se dostane do vody a buď samotný Roundup nebo jeho rezidua jsou prostě toxická i pro další organismy, takže jeho používání a zvlášť teda v chráněných krajinných oblastech nebo v národních parcích je předmětem velké diskuze a je trochu poněkud kontroverzní. Další velmi známou invazní rostlinou je křídlatka. Křídlatka obsahuje rostliny druhu. Křídlatka japonská, křídlatka sachalinská a, jak bylo prokázáno, jejich kříženec, který na území České republiky se byl objeven před několika desítkami let, křídlatka česká. Křídlatka je až 4 metry vysoká bylina z čeledi desnovitých, pochází tedy, jak rodová jména napovídají, z Ázie, z Japonska a z oblasti Sachalinu a Číny. Křídlatka japonská má takové menší listy, které mají uťaté báze čepele a má tedy je méně bohatá na květy. Květy se sdružují v květenství, které tvoří lichoklas a jsou tedy dvoudomé, to znamená, můžeme najít samčí a samičí. Taxonomické zařazení křídlatky se neustále proměňuje. Někdy je nazývána jako křídlatka, někdy jako opletka a někdy dokonce jako truskavec. V každém případě tedy, jak jsem říkala, patří do čeledi rdesnovité. Křídlatka je nejenom tedy nenáviděnou invazní rostlinou, ale má také i velký potenciál v mnoha oblastech, jako pícnina, protože je velmi oblíbená hospodářským dobytkem a dobytek po ní dobře přibírá. Jako energetická rostlina, protože její přírůstek se blíží přírůstku bambusu, takže velmi rychle roste. A nebo pro farmaceutické účely její silice obsahují řadu látek, které mají potenciál při výzkumu léčby rakoviny nebo roztroušené sklerózy. Látky, které v ní jsou označovány jako antibiotika, antiparazitika, mykotika a používá se také při léčbě boreliozy, při léčbě astmatu a dalších nemocí. Od denky, zvlášť po nějakém skvašení nebo nějaké jiné kuchyňské úpravě, se v japonské kuchyni používají podobně jako chřest a v poslední době i u nás nalezneme recepty na různé potraviny nebo pochutiny z křídlatky, například od křídlatkové polévky přes křídlatkovou limonádu nebo dokonce křídlatkovou zmrzlinu. Křídlatku mají rádi malé děti, protože můžou si vzít dřevěný meč a bez jakéhokoliv omezení křídlatku mečem likvidovat a žádný dospělý se na ně zlobit nebude a konec konců té rostlině to v podstatě ani neublíží a když se tam ty malé roztříštěné kousky její lodyhy nechají, tak dokonce obrazí, takže to snad jediné je, že by se měly pozbírat a nechat někde vysušit nebo jiným způsobem zlikvidovat. Křídlatka mě a mé kolegyně botaničky Helenu Koblihovou a Marcelu Kovářovou zaujala už v roce 2010 a vlastně jsme ji začali studovat. Oni z toho botanického hlediska a já z toho hlediska spíše pedagogického a přemýšleli jsme společně, jak křídlatku představit, jak jako invazní rostlinu, tak zároveň rostlinu s nějakým potenciálem pro člověka, středoškolákům a žákům a dětem. Vytvořili jsme takovou metodickou příručku a
Akreditovali jsme i seminář stejnojmenný, v rámci kterého jsme například vyráběli s dětmi a žáky skřídlatky panovy flétny. Když tu panovu flétnu vyrábí dospělý člověk, tak vlastně získá velmi funkční nástroj. Název křídlatka je vlastně odvozen od plodů, což jsou nažky, na kterých zůstávají zbytky okvětních lístků, které vypadají jako malá křidélka, a z toho ten tedy název, který dnes už je možná zastaralý, protože došlo k přejmenování na opletka. Podobně jako křídlatka mají i další invazní rostliny buď už odhalený nebo třeba dřímající potenciál pro člověka. Je potřeba na to myslet a při jejich likvidaci přemýšlet o tom, jestli by ten biomateriál nešlo využít i nějakým přínosným způsobem. Lupina nebo vlčí bob mnoholistý nebo lupina mnoholistá je jedovatá okrasná rostlina z čeledi bobovitých, která pochází ze Severní Ameriky, ale dnes se vyskytuje na mnoha místech Evropy a ochránci přírody s ní mají velké problémy. Jako všechny bobovité totiž umí zacházet s dusíkem, váže vlastně dusík z půdního vzduchu za pomoci nitrofilních bakterií, které má v hlízkách na kořenech, a dokáže tedy osídlit i na dusík velmi chudé půdy a stanoviště, na kterých jednak vytlačuje v konkurenci původní druhy a jednak proměňuje obsah dusíku v půdě a tím vlastně připravuje podmínky pro uchycení jiných druhů, které potřebují více dusíku, a zase opět k ubývání těch původních na dusík nenáročných druhů, a tím vlastně proměňuje celé ty horské ekosystémy tak, jak si ochránci přírody nepřejí. Nicméně při všem tom negativním, co v ekosystémech dělá, tak pohled na ní je poměrně lahodný. Tyhle ty dvě fotografie pochází z rakouských Alp a vidíte, že mají své kouzlo. Nicméně ochránci z Národního parku Krkonoše i z dalších národních parků po celém světě, například z Nového Zélandu, Švédska, Norska, Finska, Litvy nebo Švýcarska, vydali pokyn, aby byly lupiny v národních parcích nebo v krajinných oblastech prostě ve volné přírodě trhány. A tady zase přichází taková jako pozoruhodná souvislost. Obvykle v národních parcích a v rezervacích najdete takovouhle tu ikonku, ručička s kytkou a přeškrtnutý zákaz prostě trhání rostlin, a najednou tady a pro ochranu přírody je potřeba tuto rostlinu trhat. Zase dobrá příležitost k rozvoji kritického myšlení při diskuzi o tomto ve třídě. Lupina je tedy celá jedovatá a zřejmě z toho důvodu se jí vyhýbá vysoká a prostě další býložravci, což samozřejmě jí opět pomáhá k tomu udržení se v ekosystému. Je to taková další speciální vlastnost invazních druhů, že dokáží odrazovat býložravce, které by je mohly spásat. Někdy mě mrzí, že se u nás jako invazní neuchytila lupina bílá nebo další druhy jedlých lupin, které známe třeba ze Středomoří. Z jejich plodů je totiž možné připravit chutný, výživný a zdravý pokrm tremóza, který obsahuje také sice jedovaté alkaloidy, ale je možné se jich zbavit máčením ve vodě a následným vařením, a tradiční pokrm z nich je
považován za stejně hodnotný jako třeba pokrmy ze soji a má stejný nebo podobný potenciál pro třeba vegetariánskou stravu. Lupina je přesně ta kytka, která utíká ze zahrad. Lidé ji rádi pěstují, zahradníci mají rádi, existuje na prodej celá řada různě barevných kultivarů, bílá, růžová, červená, které prostě si lidé rádi kupují, zdobí jimi své zahrady a z těch zahrad utíkají, buď tedy tak, že jsou u plotu a přes ten plot se postupně dostávají, šíří se semena a osidlují záhumenky za plotem, a nebo tak, že zahradníci, kteří třeba na podzim vytrhají suché lodyhy, lupiny i z plody někdy, odvezou je na vozíku do lesíka, kde vlastně zakládají něco jako černou skládku bioodpadu a mají pocit, že je všechno v pořádku, protože se prostě rostliny v lesíku rozloží, no tak úplně v pořádku to není, protože často právě tady z takové nálože ze zahrádky se do naší přírody dostávají jak lupiny, tak další druhy invazních rostlin. Takže apeluji na zahrádkáře, nevozte bioodpad do lesa, buď si ho kompostujte sami doma na zahradě, nebo ho odvážejte v hnědých popelnicích do nějaké obecní kompostárny. Druhem, který je u nás invazní od roku 2000, je komule, budleja, nebo často také letní šeřík, nebo motýlí keř. Je to tedy bylina z čeledi krtičníkovitých, která má krásné, většinou fialové květy složené v hroznovitém květenství a je známa tím, že na tyto květy láká motýly, proto je třeba na seznamu 9 motýlích keřů, které jsou doporučovány k výsadbě různými přívrženci, včetně přívrženci přírodní zahrad. Komule Davidová pochází z jihovýchodní Číny a její semena přivezly do Evropy na konci 19. století. V České republice byla komule Davidova vysazena v roce 1911 v Průhonickém zámeckém parku. Jak už jsem říkala, tak od roku 2000 je monitorován její nekontrolovaný růst v české krajině a vlastně byla proto zařazena mezi invazní rostliny. Kdybychom se dívali na to, co se děje v Evropě, mohli bychom šíření komule v české krajině docela dobře zabránit. Jednou z možností, jak se komule dostane do volné přírody, je, když ji tam neuváženě vysadí lidé z paneláku. Viděla jsem například rodinu, které zemřel domácí mazlíček, morče, a oni nechtěli ho hodit do popelnice, ale chtěli mu udělat hrobeček v lese. A aby to místo v lese poznali, tak na něj vysadili právě komuli Davidovu a přišlo jim to vlastně jako takové pěkné, pětní rozloučení s jejich domácím mazlíčkem a vůbec ale nemysleli na to, že právě podpořili šíření invazního druhu. Takže prosím vás, kdyby vám zemřel domácí mazlíček a chtěli jste ho zakopat v lese, nedávejte na něj rostliny koupené v zahradnictví a hlavně ne rostliny s invazním potenciálem. Využijte české druhy původní na dané lokalitě. Slunečnice topinambur je bylina z čeledi hvězdnicovitých, která dorůstá 1 až 3 metrů výšky. Její hlízy jsou jedlé, pěstovali je k jídlu jihoameričtí
indiáni tupinamborové, odtud tedy název topinambur. A z tohoto důvodu ji přivezli v 16. století námořníci do Francie. Začalo se jí říkat také židovské brambory nebo jeruzalemské artičoky. Jak vidíte, ty hlízy jsou poměrně malé a členité a je poměrně obtížné je loupat, takže později, když byly do Evropy dovezeny a začaly být využívány brambory, ty topinambury přestaly být jako rostlina do kuchyně pěstovány a byly nahrazeny právě brambory, které jednak jsou, mají větší výživovou hodnotu a jednak je jednodušší je loupat a škrabat. Dneska se ovšem k pojídání topinamburu vracíme, protože se ukázalo, že obsahují polysacharid inulin, který je zvlášť pro diabetiky příznivější než sacharóza, takže je doporučován výživovými poradci. S topinambury mám takovou osobní a bolestnou zkušenost, protože když jsem zakládala okrasný vyvýšený záhon, přišla ke mně sousedka, darovala mi dvě hlízy. Že ptala jsem se, co to je, ona nevěděla, ale že jsou to rostliny, které moc pěkně kvetou. Byly to topinambury a během 8 let vyvýšený záhon zcela zaplavili, vytlačili, i když je pravidelně likviduji a trhám ostatní druhy, které jsem chtěla pěstovat, takže mě nezbývá nic jiného, než se zaměřit na pěstování a pojídání topinamburu. Tady bych ráda také zmínila osobní zkušenost, která vyvrací informace na Wikipedii, které jsou z roku asi 2010, a to, že semena topinamburu v České republice nestihnou dozrát. Tak to není pravda. Topinambury na mé zahradě se rozmnoží zcela jistě také generativně. Na té fotografii na druhé straně vidíte invazi topinamburu v Polabí. Asi před 15 lety tady zemědělci topinambury vysázeli, pravděpodobně jako pícninu, a také je sklidili. Ovšem, očividně ne všechny. A tady i po těch dál mnoha letech vidíte topinambury, které rostou na kraji pole a šíří se dál a dál a vlastně vůbec neubývá, naopak přibývá. Z toho takové poučení, neberte si a nedávejte do záhonku rostliny, co neznáte, a pokud chcete pěstovat rostliny, které mají invazní potenciál, tak je pěstujte například v zakopaném sudu plechovém nebo prostě tak, aby nemohli se šířit, a hlavně je střihejte do vázy předtím, než dozrají plody. A také nevěřte informacím na Wikipedii, které říkají, že se plodu bát nemusíte. Na našem území máme také několik druhů invazních dřevin. Nejznámější z nich je akát nebo trnovník akát, někdy také akát bílý. Je to světlomilný strom z čeledi bobovitých, takže podobně jako vlčí bob mnoholistý dokáže osídlit i na dusík chudé půdy a vlastně jako klíčový druh ekosystému je proměňuje a obohacuje o dusík a vlastně umožňuje potom nástup dalších nitrofilních druhů. Do Evropy byl vysazen poprvé v 16. století, kdy ho z Mexika přinesl botanik Jean Robin, což tedy evokuje rodový název Robinia.
A na našem území, v našich lesích ho vysazovali zcela záměrně lesníci právě za účelem toho, aby obohatil půdu na místech, kde byla třeba jílovitá chudá na dusík, a také včelaři, aby poskytli včelám pastvu. Ovšem neuvědomili si, že přítomnost akátu postupně vede ke změně složení celého lesního společenstva a nástupu vlastně jiných druhů, než bychom si třeba představovali. Akát dorůstá výšky asi 20 metrů a jako strom samozřejmě ještě lépe a efektivněji než byliny zastíní všechno, co má pod sebou. A co nezastíní, tak vyhubí pomocí alelopatie, kterou pochopitelně také ovládá. Jeho kácení obtížné kvůli trnům, a to akátové roští, které vzniká, protože se také rozmnožuje generativně zmlazováním, tak je velmi nepříjemné. Jako mladí ochránci přírody v 80. letech jsme ovšem mnoho sobot strávili kácením akátů v pražských lesích a obávám se, že ani to naše poměrně velké a značné dobrovolnické úsilí nevedlo k tomu vymýcení akátů na těchto lokalitách. Pokud bychom o něčem chtěli u akátu s žáky diskutovat, tak možná je to úvaha o tom, kdy vlastně rostlinu přijmeme jako rostlinu naší. U akátu se můžeme ptát, jestli náhodou tento strom už u nás není tak dlouho, že bychom mohli říct, že už u nás zdomácněl. Však se také dostal na první místo Morzeovy abecedy, kterou se učí malí skauti. Akát je memotechnická pomůcka pro tečku, čárku, pro písmeno A. Možná takovým paradoxem ochrany přírody je, že akáty jsou také zapsány v seznamu památných stromů. Jednak je to akát pod Vačinou v okrese Tachov, dále kasejovický akát u Nepomuku a akáty jsou společně s dalšími dřevinami v památné aleji kilometrovka u Plzně. Jak je možné, že na jedné straně tedy nepřítel invazní dřevina a na druhé straně památný strom? To už nechám vašemu úsudku. Akát má také potenciál, a to především díky svému dřevu, které je plné flavonoidů, což jsou látky, které to dřevo chrání před napadení plísněmi a hnilobou, takže z ploty nebo stavby z akátového dřeva velmi dobře odolávají povětrnostním podmínkám, a to i třeba v mokrém, zamáčeném prostředí. Jedním z druhů invazních dřevin je také eukalyptus nebo blahovičník. Rod blahovičník obsahuje velké množství druhů, asi 800 druhů, které mají různé vlastnosti a různě vypadají, různé podoby borky a podobně. Většina těchto druhů pochází a je endemitními druhy Austrálie. V oblasti Nového Jižního Walesu, takzvaného australského varenu, tvoří speciální ekosystém nazvaný Yarrach Curry lesy. Tento les je tvořen dvěma druhy eukalyptů, Yarrach a Curry. Eukalypty Curry, což je Eucalyptus diversicolor, dosahují až 90 metrů výšky, mají měkké červenohnědé dřevo, které se využívá podobně jako u nás dřevo smrkové na tesařské konstrukce, podlahy, obklady a také k tvorbě překližek a dých. Eucalyptus Yarrach
Latinský eukalyptus marginata je menší, dorůstá se 40 metrů výšky, má dřevo růžové až hnědé, tvrdé, těžké, používá se tak jako asi u nás dřevo dubové, především na stavby ve vodě. Jarachkary les je velmi zajímavý ekosystém, ve kterém žije celá řada vzácných druhů, které jsou považovány za endemity právě této oblasti. Je to třeba wombat obecný, nebo wombat chluponosý, nebo klokan kvoka, nebo klokánek králíkovitý. Ale jakkoliv je to tento ekosystém zajímavý a plný zajímavých a vzácných druhů, tak je také druhově chudý. A to si možná měli uvědomit ti lidé, kteří eukalypty z Austrálie dovezli do Evropy, Asie a dalších zemí světa. Poprvé se tak stalo v době kapitána Cooka, který z východního pobřeží Austrálie v 18. století dovezl eukalypty do Evropy. Eukalypty jsou využívány na dřevo, jak už jsem říkala, a to nejenom v Austrálii, ale i ve všech těch zemích, kde se pěstují, výrobu celulózy a také pro potravinářské, farmaceutické a kosmetické a cukrářské účely. Vyrábí se z nich, jak jistě víte, eukalyptové bonbóny, repelenty, léky, které mají tišící účinky a podobně. Eukalypty byly po celém světě vysazovány nejenom tedy pro dřevo a pro tyto farmaceutické a další účely, ale také díky tomu, že dokáží poměrně efektivně vysušovat bažinatou půdu. To znamená, že dokáží přežít a zalesnit oblasti podmáčené. Eukalypty jsou také pozoruhodné tím, že dokážou přežívat přírodní požáry, protože jejich borka velmi rychle schoří, díky tomu, že je napuštěna hořlavými silicemi a to kambium, které je pod ní, většinou přežije a ten eukalyptus nezemře. To znamená, že je to dřevina, která přežije velmi náročné podmínky. Eukalyptusy jsem pozorovala na svých cestách do zahraničí. Nejprve do tedy řecké části Kypru, kde vlastně ty eukalypty tvořily v podstatě jediné lesy, které na té řecké části Kypru, pokud pomineme pohoří Trodos, kde prostě les je zachován, ale pokud jsme v Lárnace nebo v Nikozi, tak v podstatě kromě eukalyptových hájů nenarazíme na žádný pořádný les. Možná narazíme občas na nějaké takové jednotlivé stromy, někdy stojící vedle sebe, ale to, co ze stromů činí les, nějaké takové to propojení, většinou tam chybí, většinou ho tam nenalezneme. Snad leda tedy v těch eukalyptových hájích. Takže na tom Kypru jsem si říkala, jak ty eukalypty mají vlastně velký krajinotvorný potenciál a celkem si mi přijímala jako pozitivně, protože i při těch častých požárech dokáží přežít a poskytují tedy chodcům stín. V roce 2014 jsem si trošku poopravila svoji představy o eukalyptech pobytem v Izraeli, kde jsem vlastně eukalypty viděla vlastně z té dvou úhlu pohledu. Jednak z toho úhlu pohledu, že posloužili při vysušování mokřad, které tam byly a vlastně celý Izrael, když byl osidlován židovskými utečenci z Evropy v 19. století, tak byl velmi nehostinný. Na jihu nehostinné pouště a na severu nehostinné močály. A vlastně poměrně pro mě překvapení bylo, když jsem si uvědomila, že pouště je mnohem jednodušší osídlit a zúrodnit než ty močály, kde tedy voda je, ale. A to ale jsou moskyti, komáři,
zimnice a malárie, které způsobují. Kdežto na té poušti, když se zachází šetrně s vodou a člověk se dokáže prostě schovat přes ty nejhorší dny, tak vlastně se žije relativně ještě dobře. Eukalypty v Izraeli pomohly v těchto vážených oblastech a do určité míry asi sehrály pozitivní roli, nicméně ochránci přírody posléze přišli na to, že společenstvo, pod které prostě pod nimi se tvoří, je velmi druhově chudé a vlastně ty původní druhy tam nemají moc prostoru. Proto začali s takovým jako zvláštním plánem obnovy původních druhů. A to tak, že eukalypty kácejí, ale nekácejí je jako u země, jak jsme zvyklí, na malé pařezy, ale kácejí ve výšce jako asi třikrát vyšší než člověk. A v celé té krajině trčely takové pahýly z těch eukalyptů. Můžete to na tom obrázku vidět a já jsem si říkala, jak proč a co se tam děje, až jsem narazila tady tu ceduli, na které to je poměrně dobře vysvětlené, kde vlastně popisují, že vlastně ty eukalypty jsou nepůvodní, že chtěli je nahradit druhy původními, ale protože to chtěli udělat co nejlépe a nejšetrněji, tak se rozhodli, že nebudou je kácet u země, ale v té výšce, aby prostě ty pahýly poskytli jakýsi stín a ochranu a vlastně třeba i živiny druhům, které vysadí k ním a pod nimi. Takže vidíte, že ty malé stromky jsou vysazovány v blízkosti těch eukalyptů zbavených korun a je to velmi efektivní způsob a ochránci přírody věří, že třeba za 20 let, až ty malé stromečky vyrostou, budou moct třeba i ty zbylé pahýly pokácet a už tam bude na těch místech jenom ta původní vegetace, kterou si přejí. O invazních druzích v České republice nebo i ve světě bychom mohli hovořit opravdu dlouho. U nás počítáme, že máme 70 nebo 75 druhů invazních rostlin a asi 1576 nepůvodních rostlin, takže vidíte, že to je téma velmi, velmi objemné. Pokud bych měla dát nějaká doporučení, co byste si měli zapamatovat při svém zahradničení nebo nějakých jiných botanických aktivitách, tak bych byla ráda, kdybyste si zamilovali naše kytky, abyste si uvědomili krásu našich kytek a využívali je jak pro okrášlení své zahrady, tak pro třeba různé účely jako narození nových květin nebo různých dárků, nebo třeba pro osázení hrobečku nějakého domácího mazlíčka. Dále bych byla ráda, kdybyste si hlídali své kytky na svých zahradách, aby vám z nich neutíkaly. To znamená, pokud vidíte, že se vysemení nebo prostě jiným způsobem dostane kytka, kterou pěstujete na zahradě za plot, tak prostě neleňte, ukácejte, posekejte ji. Často je to třeba pámelník, nebo právě vlčí bob mnoholistý, nebo třeba psí víno, opletník, pětiprstý. Nic z toho nepatří do české přírody, držte si to na svých zahrádkách. Potom to, co už jsem říkala, nevyvážejte bioodpad do lesa, protože z něj se můžou šířit invazní druhy. Bioodpad kompostujte na své zahradě nebo ho dávejte k nějakému obecnímu kompostování do hnědé popelnice. A nesázejte ani na hrobeček, ani na nějakým jiným účelem invazní druhy do naší přírody nebo ideálně žádné nepůvodní druhy do naší přírody. Dospěli jsme do konce naší přednášky. Dovolte mi udělat stručné shrnutí toho, co byste si z naší videopřednášky měli odnést.
Především je to představa o tom, jak invazní biologie je složitá. Že narazíme na témata, na kterých se neshodnou ochránci přírody. Lidé, kteří chtějí chránit přírodu, mají rozdílné názory na eradikaci invazních druhů a je to zcela běžné a normální a je vždycky potřeba velká diskuze, než se nějaké opatření začne provádět. Dále doufám, že si odnášíte vědomí, že naše původní druhy je potřeba chránit. Ty druhy invazní přišly do naší krajiny vyzbrojeny speciálními vlastnostmi, které jim dávají velkou až nespravedlivou výhodu. A pokud s nimi nebudeme bojovat, pokud nebudeme chránit naše původní druhy, tak se může brzy stát, že na našem území o ty naše původní druhy přijdeme a že budeme zaplaveni druhy invazními, ať už jsou krásné, medonosné, zajímavé, okrasné, ale přece jenom tu naši přírodu by to hodně ochudilo. Dále doufám, že jste si osvojili základní terminologii, tak abyste se o problematice biologických invazí mohli na úrovni bavit s dalšími kolegy a kolegyněmi. A také, že jste se seznámili s některými vybranými modelovými druhy invazních organismů, ať už tedy živočichů, anebo rostlin, které jsem představovala já. Na závěr bych ráda ještě připomněla metodiky, které mohou posloužit těm z vás, kteří učíte na základních školách. A již moji předřečníci představili metodiku pro první a druhý stupeň základní škol, které jsme připravili ještě v širších pracovních kolektivech. A potom tedy zde takové stručné doporučení další literatury, která by vám mohla posloužit jak pro osvojení tedy biologických invazí, tak pro sdílení této problematiky s vašimi žáky nebo studenty. A to je tedy úplně všechno a za vaši pozornost děkuji jménem svých dvou kolegů Jirky Patoky a Báry Patokové i já, Kateřina Jančaříková. Mějte se hezky a u nějaké další videopřednášky se těšíme. Na shledanou.